Vítám u nového videa z hry Brawl Stars. V dnešním videu dáme push 17 pohárků. Hlavně bude takový jednoduchý. Tady mám připravený kolo štěstí, co nám vylosuje, jakýho panáčku budeme hrát. Budeme třeba dát rang 28, anebo můžeme hrát klidně i rang 10. Takže jdeme na to kolo. Mám tady teďka kolo Brawlerů, který mám. Takže jdeme zatočit. Co nám osud vybere? Bude to... Bibi. OK, jdeme zpátky do hry. Dneska budeme pušovat Bibi. Takže musím zpátky ve hře. Jdeme se tu Bibi, no. Kde se je Bibi? Tady. Týr 8, to je hodně dobrý. Ale nic, tady nemáme na ní žádný skin, to už mám napravit. Aha, mám ruku. Mám tam skin, takže to je dlouho. Plečete, lidi. Já pro vás koupím nový skin na Bibi. Takhle. Kupuju. Pro vás. Kupuju. Abych se mohl tvořit dobrý kontakt, takže tahle by se mi líbila víc. Takže 30 pohárků a 17 tisíc, tak jdeme na to. Kdyby se zdálo vám, že jsem nějaký jiný, tak je v 10:30 večer, tak to pak odpovídá tomu, jsem třeba uspalej. Takže už jsem tady ve hře, teď jsem to chvíli sekl, tak jsem měl problém s internetem. Tak vám to asi vystřihnu. Mám tady... Už jsem top 3. Tak ten... Jenom jsem zapal video a hnedka mi zabila 13 kola bubina. První hra plus 7, to je dobrý. Ještě plus 8, takže... Už tam chybí rare star, pojď. Super rare, super rare, super epic. Dobrý na video, jako hezký epic, to jde. 100 blingů za chvíle mít. Klenciho. A jestli chcete za něj push, tak můžete dát like, odběr, možná on někdy bude. 22 pohárku, sad to už bez seka. Ale mělo by, mám dobrou výkonu tam. Možná to už musel pak přejít na data, to jsem myslel, že mám co chce. Ale na to bude dobrý. Tady bych hnedka mohl tady tu letu. Ona má dobrý ten. Snadu, a je toho zelzu za to. Teď bych mohl. Odpadl jsem jí, či jsem měl být ten útok. Teď je tady zavřená, to bych mohl zapít. Dobrý, dead. A tady máme pana, měníte, tady mám dalšího Brawlera. Bravoslav, tady je Bibina Petková, tu nevím jestli. Dostala 2000. Jenom vám chci říct, tady už něco botí, už je to na 100 pohárku, takže... Tady jich tady mám boty, to by bylo celkem dál. Dobře, dobrý. Ty vole, prozradil jsem se. To jsem pokazil. Nevím. Místo. Ty kokos. Plus jedna. Ten to musím rychle dát. Už jsem chce jít celkem spát. Jako. Musím se pušnout. Pro vás dnes měla být čtvrtek, když to video vidíte. Takže tak. Kámo, dobrý, jako má dobrý damage. To odpalím. Ten je můj, dobrý. Tu budu muset možná nemusel používat. A znak tohle je zrovna asi bot je. Bo nevím co dělat, on se vkoval. Ale dělal mi dobrou nakladačku. Barley. On to není moc oblíbený můj brawler. Mám ho na 25 sice, ale trápení veliký. A nikam se tam dávat.
Mám 3 powery, dobře, to jsem nenahrál. Tak víš, že ruky je možná, jo, dead. 4 powery, hezky. To je nebezpečný, se k ní blíží. Já bych mohl zabít, se budu vyhýbat. Není špatné, jo. Národní ráno jsem dal GG. Možná by se mohli zcaknout, ale ne, ona půjde po mně. Já se budu hezky držet střed, já nespěchám nikam. Ale oni se prostě zročně spiknou. Tak to bych mohl dát teda už. Tak ho zabij, nech Mára len půjde prostě po mně. Ještě týmovou mi řekne. Jsem fakt byl vysvětlit. Trefím nebo. Střelí po sobě, poprvé. Dobrý, hezky, pojď. No. Už si tam ten. No, já dám toho takového odpára, já je odpálení. Musím pušovat. Zóně zpí. Vyhýbej se, kurovec. Ne. A nevadí. To je ještě jak dobrý. Maxi, Mac je můj open. Tak tam je 2 plus 8. Dvě hry. 13 pohárků, jestli se nepletu, zbývá, takže mám těch dvě hry. Za jednu to nemám, protože nemám minstry. A tohle panáčku bych měl dát. No dobré, vím. Nemůže být. Kam, to mi dá. Zase klid, jo? Chill. Thank you.